Světová pandemie COVID-19 sebou přinesla mnoho unikátů. Na jaře roku 2021 se nám podařilo zachytit vzácný jev sovy v karanténě. Tato samice druhu Strix huvola, kterou jsme pojmenovali Hortenzie, přeletěla v polovině dubna do jižní Anglie, zřejmě při návratu z teplých krajin, a uhnízdila se v prostorném pokoji řadového domku. V rámci opatření proti COVID-19 zde musí Hortenzie strávit následujících 10 dní v karanténě. Během této doby ji čeká boj o přežití. Nejen, že jejím jediným lovištěm bude tento pokoj, ale také se bude muset ubránit lstivým predátorům, především koronaviru a nudě. V důsledku platných nařízení vlády musí sova podstoupit 2 koronavirové testy. Poté, co si Hortenzie odebere vzorek, podepíše ampulku a odešle ji k analýze. Jelikož je ale v karanténě a nesmí opustit pokoj, může tato jinak schopná poštovní sova pouze vyhodit balíček s testem z okna a doufat, že dorazí v pořádku. Krátce po příletu si Hortenzie ozdobila zeď svého hnízda podobiznou, zřejmě svého předka. Ačkoliv to ještě nebylo vědecky dokázáno, někteří ornitologové se shodují, že tento jev by u mladých jedinců mohl naznačovat, že se jim stýská po rodičích. Na ochranu proti nudě se Hortenzie musí uchýlit k nejrůznějším aktivitám. Nejvíce nás zaujal Hortenzien zájem o literaturu. Je obecně známo, že sovy jsou moudrá zvířata. Ovšem je zarážející, že by si Hortenzie vybrala místo literatury faktů nebo filozofické poezie dětskou fantasy četbu. Stalo se, že se za tento fakt stydí. Brzy po začátku našeho natáčení objevila Hortenzie naše kamery. Překvapivě ji to vůbec nevyplašilo. Zde se naopak zdá, že využila naše objektivy jako zrcadlo. Když si krátila dlouhou chvíli zkoušením outfitů.
ráno 5. dne karantény. Zdá se, že hlady Hortenzie netrpí. Podařilo se jí ulovit bochánek. Našim kameramanům se bohužel nepodařilo zachytit, jak se toto přihodilo. Tento druh bochánků se totiž v Anglii přirozeně nevyskytuje. Domníváme se, že je možné, že si Hortenzie přinesla tento kus s sebou z některé z jižních zemí, odkud přilétla. Hortenzie tedy přežívá celkem úspěšně. Ale zatím není vyhráno. Zbývá 5 dní karantény. Jak si asi poradí? To jsem já, zlatá sovo, Emilka, běžná sova hradní. Co chceš? Myslím, že i člověk zlem prolezl by měl ke svému polepšení dostat šanci. Aspoň jednu. Sama si svůj osud vybrala. Mohu ji vidět, promluvit s ní. Dobře, 5 minut a dost. Výzkum v daném oboru naznačuje, že sovy se stejně jako lidé snaží ve filmech vidět sami sebe. Stotožňují se s postavami, díky čemuž prohlubují své vnímání sebe sama a svého postavení ve společnosti. Hortenzie si zřejmě vybrala tento seriál, protože se dokáže vcítit do postavy tohoto koně. Protože je hnědý. Neobvyklý karanténní režim donutil Hortenzii změnit svůj přirozený rytmus. Nicméně sovy jsou přeci jen noční zvířata. Příběh naší Hortenzie má šťastný konec. Podařilo se jí přežít 10denní karanténu a nyní vylétá do světa.